Hele, Hlízo, říkám ti, nech ji na pokoji. Jasně. Nech ji na pokoji, ten vitriol jsem ještě až tak překous. Benzín taky, ale já ti říkám, ještě jednou tohle udělá, taky normálně trhnu ve dveřích. Nech ji bej, ti říkám. Hele, jasně, klikyháku, já to beru, jo, jasně. Přistupuju na všechno, je tvoje. Ještě ti dám navrch 5 babek. Počkej, jak to myslíš? 5 babek, jak to myslíš? To je jasný, ne? Truncovou, Švandovou, Kvapilovou, Svobodovou a Obengem. Ty 4 beru a tu 5. ne, tu neumíš říct. Tak, dobrý.